Praxe při studiu nebo rovnou budoucí zaměstnání. Oboje měli studenti právnické fakulty Masarykovy univerzity možnost získat v rámci prvního kariérního dne pořádaného přímo na půdě školy. Setkat se zde mohli se zástupci partnerů ze soukromých firem, veřejné správy i státních institucí. Tak já studuju právo a právní věda a přivedlo mě, protože příští rok končím, tak scháním nějakým způsobem budoucí možnost zaměstnání. Nejen zájem současných studentů, ale také těch bývalých přivedl proděkana Michala Radvana k organizování akce. Výběr partnerů z části ovlivnili právě absolventi, kteří se nadále zajímají o dění na fakultě a pomáhají mladším kolegům najít práci. Dnes tady máme 16 partnerů fakult a dalších institucí, které nejsou partnerské. Nicméně máme pocit, že je potřeba spolupracovat i s veřejnou správou, čili máme to rozděleno cirka půl na půl. Je tady několik ministerstev, například spravedlnosti, vnitra, financí, je tady ÚOHS, máme tady Českou televizi. Z té komerční sféry potom tady máme několik spolupracujících advokátních kanceláří. Kromě stánků se firmy měly šanci představit také v zasedací místnosti v prvním patře. Od 10 do 15 hodin zde probíhaly krátké přednášky, kterých se zdarma mohl zúčastnit kterýkoliv z návštěvníků. My si od přednášky slibujeme, že rozšíříme náš pracovní kolektiv o mladé absolventy, ale nabízíme i stáže od 3. ročníku výš, takže to je takový náš hlavní cíl. Pokud bude mít akce ze strany studentů pozitivní ohlasy, fakulta se, podle slov proděkana, bude snažit udělat z kariérního dne každoroční tradici. Pro Muni TV Petr Tichý a Klára Ješinová.